Ona mi manželka přišla na dvě baby, jo. Vím, že musím přefiknout všecko, co se hýbe. Důvod, proč sem přicházím, je takového choulostivějšího rázu. Moje závislost mi značně komplikuje život. Značně. Já vždycky, když mluvím se ženskou, tak já si ji představuju hned nahou. To je snad normálka, ne? Jmenuji se Linda Davidová. Ráda bych všem poděkovala, že jste se do terapie přihlásili. Co třeba Cyril? Mám pocit, že po těch dívkách začínám i fyzicky toužit. Chválím vás, že jste to přišel řešit už v zárodku. Jo. Co se takhle potkat a zkusit, jestli si nebudeme voně. Fuj, teda chci říct, děkuju za informace. Nashanou. To je krása. Pánové, nechci vám kazit zábavu, ale jsme tady pracovně. Pro nás chlapi není v pořádku říct jednou ano a od té doby smět brousit jenom manželku, to je proti přírodě. Dědo, co je to brousit? No, proč? No, já jsem se prostě úplně jako rozpálil. Obsah konverzace nebudu komentovat. Prý se málo nárůživa. Cože? Radši se neptám, co si tam fotíte. Daj! On je sakra! Já to zabiju! Víš, jak ti tvoje prdelka poděkuje? Už vidím ten plagát. Vymítačka štrejchu. Takhle jsem se dlouho nezaspala.